Ahoj, ahoj, tady Ariel a vítám vás u dalšího Back to the Beginning. Nezapomeňte hodit like, odběr se zvonečkem a jo. Jinak za kamerou jsem si udělala akorát tady questík s Soňou, kde jsem na GD platformě napsala si nějaký čísla na papír a pak jsme zdrhali. Každopádně dneska budeme pokračovat ve story questech s Alex. Takže jo, jdeme na to. Aha. Jo, jasně, ona nám to říká, že poslouchej, pokud půjdeš do Silverglade Village, cokoliv uděláš, nechoď moc blízko k tomu muži. Může vypadat jako normální starý prostě cápek, ale je strašně nebezpečný pro tenhle ostrov a nemyslím si... Jo, a nemyslím si, že je ten pravý čas na to, aby jsme mu nakoupali prdel. Jo, takže si máme půjčit její dalekohled a zůstat na druhé straně náměstí, sednout si někde a pozorovat ho. A počkáme si až počkáme, než on přijde a možná zjistíme, možná, že to nebude trvat tak dlouho. Jo, a po každou sekundu, co tady čekáme a mluvíme, víc riskujeme. Dobře, wow, kalhoty, wow, fakt děkuji. Jak víte, tak jsme v minulém díle, který ještě není vydaný, ale vydám ho zítra, nebo pozítří, to uvidím, tak jsme zjišťovali vlastně, kdo je pan Sense. Já jsem se teda původně myslela, že v tom díle budeme osvobozovat Lindu z hradu, ale ne. Zjišťovali jsme pravou totožnost pana Sansa, neboli Johna Sandmana. Tady odsud máme taky tu fotografii. Takže jo, jdeme tam. A dneska, pokud ty story questy nebudou zase tak dlouhý jako minulé, tak bychom si udělali i nějaký si ty side questy. Každopádně level 12 jsem získala během toho, co jsem dělala narozeninové questy, takže... Já se omlouvám, že jste to neviděli, ale jo. Na druhou stranu náměstí, co si předtím mám, pod tím mám představit, jakože... Já jsem tady ty questy v novém serveru ještě nedělala, takže absolutně netuším, kam jsem mám jako sednout. Jo, tamhle, už to vidím. Myslím, že jsem se zase brácha, tak asi. Takže máme se tady sednout. Ježíš Maria. A použijem. Jo, neřešte to, že tady stojím ve stole. Budeme to ignorovat. Tak dělej, trvá ti to moc dlouho. Já to ani nemůžu odkličknout ten inventář, ach jo. Tak se pak uvidíme. Oh shit. Hello there. What's up, friend? No je to on. Oh my fuck. Apa. Odkráčej si do pekla. Říkám, odkráčej si do pekla zpátky. Papa, choď preč. Choď preč, satan. Choď preč. Do pekla, jdi. No dobrý, co teď? Tak. A teď hádám zpátky k Alex. Final identification, ok. Mě by zajímalo, jestli já mám už ten quest do Dina. I když ne, Dino se otvírá až kolem 14. ne. Up. Stolen money, Valdole Stephen Smart. Welcome. No, úplně vypadá to, že máme ještě ten... ghost story...
open Miss Fall with my granddaughter. My si můžeme otevřít Miss Fall. Oh my god, ok, tak to uděláme v příští epizodě. Dobrá. V příští epizodě se teda vykašleme na story questy a otevřeme si Miss Fallek. Tak. Hop. Ahoj Alex, viděli jsme pana Sance. Ano, takže Mr. Sense a pan Sandman jsou to sama osoba, tohle všechno vysvětluje. Takže teďkon víme, do jaký tragédie se Justin dostal. On nešel jenom naštívit svého dědečka, ale možná ho tam unesli jako vězně a vymili mu mozek. Skvělý. Jo, a teďkon víme, proč se baronka chovala tak divně. Možná je teda byla, možná si někdy vzala pana Sance. Jo, Jo, aha, dobrá. To je skvělé. Jo, takže nám teď říká, že zatímco my jsme byli v té vesničce ve Silverglade, tak Godfrey a baronka dorazili, takže se jdeme zeptat, co nám na tomhle baronka řekne. No, myslím, že nebude zrovna dvakrát nadšená. Tak se nám řekne to, slečinko. Omlouvám se, že furt kašlu, ale já jsem ještě furt nachcípaná. No, takže co pak nám řekneš? O bože, tohle je tak trapné. Všechno ti vysvětlím, ale... way I've been behaving is... Jo, jasně, že to, jak se chovala, nebylo prostě akceptovatelné vzhledem k tomu, jako, kdo ona je a že... Že prý to chce svádět na stres, který pod Crintetion je kvůli tomu, že GED vyhrožuje, že zničí celou Vineyard a celý Island. A to ani nezmění nějakou něco zimu. A že je na tohle strašně stará, blablabla, keci v kleci. Bože, počkej. The explanation, Baroness, ok. Takže jdeme si popovídat. Jo. Mladá Linda Chandová pro mě pracuje pár hodin týdně. Pomáhá mi s... nějakýma věcma jí prostě pomáhá. Který nedokážou udělat Godfrey a Carney a má to trošku moc, bere si to vždycky strašně moc a blablabla a že je strašně zvědavá a že zvědavost je, no. No a takže jeden den prostě vzala Lindu a zamkla jí prostě v Silverglade Castle, aby aby se nikdo o tomhle nedozvěděl. A jo, prý viděla její svatební foto někde ležet a i ohledně jejího prostě muže, pana Sandmana, no a jo, jasně. Jo, a teď musíme prý omluvit, že... Jo, že prostě musíme omluvit, že prostě nemůže a blablabla. Bla, bla. A Linda teda poznala jejího muže a toho pana a konfrontovala jí s tím a ona spanikařila. A samozřejmě o tom nechtěla, aby to nikdo zjistil, což by mohlo, kdyby to někdo zjistil, tak by to mohlo zničit celou její rodinnou reputaci a blablabla, bla, bla, kterou se tady budovali po miliony let, po tisíce let.
No a tak neměla jinou možnost než říct Godfreymu, aby zavřel Lindu v hradu, aby to nikomu neřekla. No jo, a byl to prej strašně urychlený a blbej plán a že se za to omlouvá a že to myslela dobře a blá blá blá. Jo. A teda říká nám teda teďkon celou tu story, jak se vlastně seznámila s panem Zoncem a říká, že to je dlouhá a bolestivá příběh, že jo a že není teda připravena to ještě říct celý, ale vzhledem k tomu, že jsme zjistili tolik na svůj vlastní pěst, tak vlastně nám dluží vysvětlení a za prvý ten její manžel, který to tak nebyl muž, který ho si vzala, byl nebezpečný. Eloped, nevím, co znamená eloped. Jasně, její rodiče nikdy neschválili tohleto manželství a nejdřív bylo všechno skvělý, ale potom se změnil, začal být mnohem víc nebezpečnější, bla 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 bla, jasně. Jasně, nezájem. A když si prostě uvědomila, že má to jeho dítě, tak prostě z té svatby ustoupila. Měla to dítě v tajnosti a dala ho na adopci, aby ho tenhle ten strašný pán nikdy nenašel. A její rodiče ji v tom samozřejmě podporovali. A tímhle teda zakončila tu temnou kapitolu jejího života. A když Linda jí ukázala tu fotografii a všechny ty temné vzpomínky se jí vrátily, tak prostě nevěděla, jak jinak jednat, takže ji zavřela. A Sabine od té doby, co vlastně přišla do stáji, tak prostě přemýšlela nad strašnýma věcma a blablabla a jasně, a teďkon, když je pryč, tak se může jí mysl vlčistit. A teďkon Alex a já. Jo, a teď nám říká, že Alex, Lindo, pokud je tady něco, co bych mohla udělat pro to, jak jsem se zachovala k Lindě, jen se zeptejte. No, mohla bys jí pustit z toho fucking hradu. Jakože, moment, ještě zase ke Baronese, ne, Alex, teďka máme mluvit s Alex. Dobrá, teď si máme promluvit s Alex. Takže Baroneska je strašně mocný člověk a její rodina je prostě má strašnou moc ohledně Jordviku a je to největší sponzor ohledně jezdeckých eventů tady v aréně a bla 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 a jasně. A samozřejmě má tu knihovnu, do které je samozřejmě Linda furt zažraná. Jasně, a že normálně by šla do full revenge modu, kdyby takhle někdo zavřel nějaký z kamarádů za jakýchkoliv možností, ale že teďkon se teda chápe, jak se baronka cítí a jasně a prostě jasně budeme akceptovat baronky o omluvu a necháme si to pro sebe. Dobře, a nechcete nám teda říct, kdy pustíte Lindu z toho hradu náhodou? Protože to vypadá, že konečně pustíme Lindu z hradu. Tak. Dobře, děkuje nám za pochopení a doufá, že může tahle věc zůstat jenom v minulosti. Um,
Jo, a prostě teďko, než říkáš, že kdyby bylo něco s tím, budeme potřebovat cokoliv pomoct, tak se nemáme bát zeptat a že máme říct Lindě, že jí prostě, že se jí omlouvá a že jí teda za její práci bude platit dvojnásobek, že nechce ztratit člověka, jako je ona. Dobrá. Tak, a teď jsem, a ty nám říkáš, že bychom teda měli pustit našeho kamaráda z hradu a Godfrey, že má klíče. Dobře. Pane Godfrey, nával klíče. Jo, a to, že jistě, madam, mám ten klíč někde tady, někde v mojí kapse, nebo možná. Proč mám takový pocit, že ten debil ho ztratil? Dobrý. Tady je ten klíč. Vždycky ho schovávám v mojí botě. Jenom jsem na to tentokrát zapomněl. Jasně, ty a Alex jděte prostě k hradu a otevřete ho a puste svoji kamarádku ven. Dobrá. Dobrá, jdeme vypustit Lindu. Tak pojď, Alex, trvá ti to. Konečně jdeme osvobodit Lindu! Ty, Alex, to strašně trvá. Jdeme osvobodit Lindu! Tak, máme krásný klíček. Bože, tyhle ty kalhoty, kdo by to nosil, ale já si to nebudu prodávat, jelikož... jelikož se mi to... Ne, že by se mi to bude hodit, ale... Nechci to prostě prodávat, protože vím, že na svém hlavním účtu jsem to prodávala a teď toho lituju, že ty věci nemám. I když to možná nikdy v životě nepoužiju, ale i tak. Kde ta Alex je, ty vole, trvají to jak šnekovi. Tak, dejte mi chviličku, já se tady vyfotím ještě naposledy fote. Dobrá, já na tohle zapomněla. Dejte mi chviličku, já se tady chci vyfotit ještě se zamčeným hradem. Udělej tu s tou rukou. Já nesnáším svůj život, ty vole. No ty vole, ty zavře oči, debil. Kámo, může to jednou vyjít? Prosím. A zase zavře oči. Já se zabiju. Nesnáším svůj život. Proč ta holka furt zavírá ty oči? No dělej, udělej to s tou rukou. Já? No super, zůstaň. Tak, necháme to takhle. Tak a ještě. Tak. Já se omlouvám za ty fotečky, ale musím. Takže ta hudba se strašila legos. Mé uši. To je slast pro mé uši. A teď co, jako teď mám jako vejít dovnitř, nebo? Oh my god, pojď Lindo! Haló? Vylez, ne? Jo, já musím dovnitř. Jo, všechno tohle to světlo a jo, jsi volná. Tak pojď, Lindo. Oh my god, vysvobodili jsme Lindu! Vysvobodili jsme Lindu, lidi! Oh my god! My vysvobodili Lindu! Oh bože, já si to musím udělat památeční fotečku. Oh, ta hudba. Úsměv Lindo! Počkej, nešlo by to nějak ještě oddálit, to by tam viděl. Jest. Lindo, seš volná!
Tak, já se omlouvám za ty fotečky, ale já musím. Ale... Tak, jo, vysvobodili jsme tě. Elza, jasně, jo. Jo, a že vidím, že tě Alex nevystrašila, vy. Jsem ráda, že jasně, a... Jasně, a ty nám to říká, že nebudete mi věřit, co jsem zjistila ohledně baronky rodiny. Baronka byla dřív, prostě si vzala naši starou nepřátelé pana Sance. Jasně, ale to my už víme. Pohoda. Hodně si toho myslela. Hodně si toho myslela, Lindo. Jo, jo. Jasně, teď nám tady vysvětluje, že jak to bylo s panem Sansem, že potom měla dítě, Tomas, bla, bla, bla. Jasně. Jasně, a že potom s panem Sansem zjistil o tomhletom, o týhletý věci a poslal Sabin, aby byla Justina přivedla k němu. A pro nějaký důvod a nemůže to být dobré. A když si to všechno spojíme s tím faktem, že runestony se začaly prostě rozsvěcovat a pandorická energie, takže tak... Jo, a že je jasný, že prostě jsou rádi, že budou potřebovat naši pomoc. Dobrá, osvobodili jsme Lindu, jej! Oh my god, já jsem tak ráda. The end is now new beginning. Já už nechci dělat, víte co. Uděláme ještě jeden quest. Oh my god. A nebo víte... víte co, tohle necháme na jindy. Hlavní je, že jsme osvobodili Lindu, jej! Tak jo, to bude všechno pro dnešní video z Back to the Beginning, mějte se hezky a zatím čus.